přicházejí noví hrdinové. Výborně, utekl jsem z vězení, ha. A teď zničím Bloodhaven City. Zatím jinde. Halo, Batmane, co chceš? Potřebuji pomoc. Na Bloodhaven útočí Joker. Musíš ho zastavit. Promiň, ale musím bojovat se Sinistrem. Ten tady taky něco chystá. Toto nemůžeš udělat ty? Ne, komisař Gordon říkal, že se mám šetřit. Že tam mám poslat nějaký nový hrdiny. Dobrá, jdu na to. Zdravím, Joker. Teď půjdeš zpátky do vězení. Ha, to je jenom to, co si myslíš. Já se do vězení nikdy nevrátím. Ha. Dobře, jak myslíš, Joker. Au, to má jako bolet? Ha, Green Lantern. Au, to už trošku bolí. Ahoj, nech toho do prdele. Pardon, za ta prostá slova. Netrefil. Au. Nech toho už, prosím. Neslyším. To už vařej. Sranda. Dobře, nechám toho, pokud půjdeš do vězení, Joker. Dobře, pro tentokrát se vzdávám, ale příště se ještě uvidíme, Green Lantern. Tentokrát tě zničím. A jsme tu u nových televizních zpráv. No, do Bloodhavenu přichází noví hrdinové. Prvním z nich je Green Lantern, který tentokrát porazil maniackého zločince jménem Joker. Jsem mu velice vděčný za záchranu. Ať mu jde zachráňování světa takhle ještě hodně let. Začínám být slavnej, to je docela dobrý. Na mě, na Green Lanterna. A nesmím se nechat zaslepit pýchou. Však víte, už takových případů určitě hodně bylo. Vždycky si říkají, jsou slavní, už nic nemusíme dělat. A poté, když to někdo zničil a oni s tím nic nedělali a ztratili důvěru. Takový já nebudu. Teda se o to aspoň pokusím. Nic, už musím letět. Argamský ústav v Godhamu. Blbej Green Lantern. Kvůli němu jsem skončil v tomhle blbým vězení. Ani jídlo tady není pořádný. Kéž bych se mu jen tak mohl pomstít. Počkat, ty hlupáci mi tady nechali tu zbraň. Vůbec si ji nevšimli. Mám šanci se osvobodit. Pápa, vězení. Jsem volný. Konec.